Vítám vás u dalšího videa z Paladins, budu hrát Cassie. No a se mnou v týmu mám ještě dva další damagery a dva flanky, takže no, žádný healer, žádný tank, no to bude zajímavý. No, jsem na to zvědavý, Cassie mě docela bavila hnedka od začátku. Myslím si, že furt je v dobrém stavu, dává dost velký damage. Základní útoky jsou klasicky štípy, pravým tlačítkem vystřelíte štíp, který vlastně odhazuje nepřítele. Kvéčkem hodí výbušný štíp, který dává plošný damage. Fkem má roll a ultimátku má vlastně, že vidí všechny nepřítele na mapě. A nejsem si jistý, ale možná to dává... Ne. Tak na to má asi kartu, že to dává větší damage. Ale původně to měla normálně. Jo, to jinak proděrováváš tu zeď. Jsem na to každopádně dost zvědavý, jak nám tohle půjde. Poněvadž oni mají tanka a healera. No, ne po každý se zadaří. Přeskoč to. Kurňa. To nedopadlo moc dobře. Tady se nedá nikam zalíst. Nejrad bych přepadl přes okraj, to by nebylo zase příjemný moc. A jak to tady vypadá? A očividně to redukuje healing. Ale Grover dává nehorázný bomby teda. A je přesný. A taky mrtvej. Což mi vyhovuje. Tak přebíj, no, hurá. Žádný bombáči tady nemají co dělat. Kdybych trefil jeden přesný zásah, mohlo být po něm místo po mně. Zase se trefil, ty vole, tu skill. To mě zajímalo kam, se podívám. Chtěl jenom vylez poza rohu a ty krásu, takový aimbot. Ale dobrý, no, jako přeju mu to. Akorát, že teď to zaberou asi. Nezaberou? Tam někdo jen tak vletěl a zachránil to svým vlastním životem, no jo. Občas se stane něco takového. Tak polez. Co ty chceš, vole? Jako když se trefím, tak ty šípy dávají fakt damage. Řekl bych, dost nesnesitelný. Na druhou stranu má strašně málo života a nejrad bych umřel. Knockback. Hodím ultimátku. Dobře. Že jako ještě furt? Ne, to má zase bugnutý. No a tak teď se vrytí asi. Podívej, už jsem přežil, nevím na jak dlouho. Asi ho neodhodím, co? Já jsem vážně levej.
Tak pojď, hajzle. Tak to jsem nečekal. Myslím, že si počkám na tu agresi. Jako vážně? Tu vážně pušnuli? Ach. Já spíš půjdu možná do life ripu, abych získával nějaký ty životy, když do nich budu střílet. Radši si to dám do více karet než do jedný. Ten Drogo se často buguje s tou ultimátkou. Doufám, že to vyhrajeme. Ono to bylo těsný v obojí, jak ten push, tak to zabírání. Tady odtud je to blíž. O metr. Kráso. Nemusím umřít asi hnedka, to by nebylo zrovna dobrý. Nazdar, tank je dole. Nevím, jak jsem ho zabil. Neptejte se mě, jsem totálně levý. Kdyby tam nebyla ta bomba, už mohlo být po něm. Ano, to bych si nedovolil. To byl blbej nápad. Když se to nezaberou. A to je. Dneska jsem nějaký špatný. To je naše nebo není naše? Jo no, jakmile jsou stunnutý, tak se uřití, ale do té doby je to mizérie. Zvlášť, když po mně střílí tamhle ten dráč. Aspoň jsme ho zbavili ultimátky. Nejhorší, že oni mají 3 body, to je jako špatný, no, hodně špatný. A kurva, kde je? No tady. A, blbej nápad. Nazdar. Takhle se řeší pistolníci. Neříkej, že ho nesundáš. Určitě jako nějaká blbost. Jedna přesně mířená, na třetí pokus. No víš, jo. Ty vole. Co tady děláš, strome? Dobrý, to jsme úspěšně ubránili, ale... Řekl bych, že už jsme na tom tak blbě, že to prohrajem. Dělej! Tref se! No, skoro. Samozřejmě do agrese.
Damage, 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 co jinýho? Dívím se, že bug nejde do štítu, jakože do redukce damage. Bylo by to pěkný, kdyby jsme vyhráli. A mám jenom 4 smrti. Čekal, že to bude horší. No, musíme tam víc zůstat, no. Pokud ne, tak je to řití, ale oni mají prostě ten... Drogos má vlastně odhození. Makova má hook, no a Bomb King, tyhle, to je cancer. Já mám teda na druhou stranu taky odhození, ale... Mizerný. Navíc strašně rychle chcípnu. Pak jak už se dostaneme mimo tady ten počáteční souboj, když jsme všichni na očích, tak se to jakž takž dá. Tohle byl lak největšího kalibru. Nemyslím lag. Odkud, doufám, že to není někde. Pakur. Musím je zabrat, ne, ty vole. No, prdeli. Nesmí to zabrat, to by bylo pěkně nahoru. To je v prdeli. No nic no, jsme prohráli, nevadí. Koukneme na to, jak jsem na tom byl. Nevím, jestli jsem byl v něčem nejlepší. Tam bylo hodně, já jsem nebyl ten nejlepší. To je jasný. Nejlepší byl on. Jsou všichni z jejich týmu, co? No ano. Ne, tady ty nenáš? Náš Drogos byl dobrý. Dobře no. Mám něco nejvíc. Most eliminations, top kill streak, co není špatný. A nevím, či jsem měl druhý, no. Ten Drogos dával fakt hodně. Škoda, že jsme to prohráli, tohle byla pěkná hra. No. Každopádně děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář a uvidíme se příště.